Ahoj, tady Karel z Liberce. Ano, tady za kamerou. Právě objevuju Slovensko. Je tak blízko a přesto jsem ho neznal. Vidíte to? Vidíte. Ale vylez si to, to je úplně jiný pocit. Cítíte ten adrenalin? Ne tak jako já. Jaká škoda, že si nemůžete podat ruku s tímto horským nosičem. Nebo se dotknout těchto, no to nemůžu ani já. Kéž byste tady byli. I když můžete, stačí přijet na Slovensko. Slovensko, tak blízko k zážitkům, tak blízko k vám.